celostátní akce Noc kostelů už 16 let otevírá dveře a brány do svatostánků všech křesťanských církví a i letos se do ní zapojili věřící v Hustopečích. Překvapivě zavřený však zůstal kostel svatého Václava na Dukelském náměstí. Farníci totiž místo něj letos otevřeli kapli na Křížovém kopci. Máme zde program pro děti, jako třeba soutěžení, což obnáší procházku po krásném a krásně zalesněném kopci. Potom zde máme opékání špekáčku, aby se taky příchozí posilnili, i nějaké pití tu je. A program je zde ještě taky komentovaná prohlídka sakrálních prostor. Po další odmlce se do Noci kostelu zapojila i církev apoštolská. A teďka od listopadu, jak máme nového pastora, tak jsme se rozhodli, že zase zajedeme do starých kolejí, takže jako je vždycky naším takovým tradičním způsobem trávení času je čas společně kde sedět, u kávy, zákusku, případně nějakým to grilování, takže jsme pozvali místní lidi, aby se k nám přidali, poznali nás, podívali se na naši budovu. Takže tady za mnou můžete vidět, že se něco opíká, dělá se káva, jí se zákusky. Teďka za chviličku budeme začínat koncert, kdy k nám přijela hudebnice Petra, která spolu se svojí kamarádkou paní Hanou Pinknerovou bude mít takový recitál, takže řekněme koncert se čtením, autorským čtením právě z fejetonu paní Pinknerové. Ráda jsem chodila po chodnicích mezi domy v zahradách, po čtvrti, kde nejezdilo moc aut a nechodilo mnoho lidí. V evangelickém kostele nalákal nejvíce návštěvníků absolventský koncert základní umělecké školy. Letošní Noc kostelu byla spojena s připomínkou 120. výročí od úmrtí hudebního skladatele Antonína Dvořáka, proto ve všech kostelích zaznělo i jeho Largo z Novosvětské symfonie.